Já jsem chci dostat víc zelený, počkej. No? Já jsem jí třeba 2 měsíce nezalil zase. Bez četování už si prostě dneska život nedokážeme nikdo představit. Našim chábrům posíláme fotky z hajzlu, na Instagramu odpovídáme na stories holkám, který se zoufale snažíme zaujmout, babičkám se snažíme vysvětlit, že jim nepřijde ten iPhone po tom, co prodají do Číny všechny své osobní údaje, a v neposlední řadě vypisujeme youtuberům. Ostatně jedna z velmi oblíbených činností mého mládí. Pojďme se podívat na ty nejhorší případy. První obětí na seznamu je teda Tomáš Krch, neboli Tom's Gaming Life, tvůrce, kterého jsem vždycky strašně obdivoval. A já jsem si ho 3. května 2017 našel na Facebooku a napsal jsem mu: Zdravím, jsem rád, že jsem našel tvůj osobní profil, nebylo to moc obtížný. Měl bych pár otázek, doufám, že odpovíš. Jako ta první, jaký rameno na mikrofon používáš? To byla taková tomu jako go to question na to, aby mi youtuber odepsal. Jak si po delší době používání spokojený s Canonem, bla bla bla, actually jsem jako měl zájem si tu kameru koupit, takže tam jako záměr docela dobrý. Teď to hrozný. Já budu v celém tomhle videu strašně cringovat. A ještě mi hrozně blbý tohle psát, protože tohle lidi denně píšou mně. Nespácháme něco spolu, taky točím, najíždím na 30 000 odběratelů a myslím, že bychom něco natočit mohli. Přeci jen všichni jsme na stejné lodi, je to hloupej dotaz, ale zkusil jsem to. Uznávám, tohle ještě není tak špatný chat, proto je taky na začátku. Bude mnohem hůř. Tak trochu jsem to do dneška Tomovi neodpustil a potom, co mi 3 měsíce neodepsal, jsem se rozhodl, že mu pošlu screenshot, na kterém je tahle fotka. Bravo. Druhou obětí byl Danny Treeman alias Dennis TV Twix. Myslím si, že tenhle kanál nepotřebuje introdukci, ani bych se tady nad tím nějak díl nepozastavoval, jinak bych se hodně naštval. Abych přešel k chatu, tohle bylo zcela reálně docela milý překvapení. Dennymu jsem poslal odkaz na nějaký video, který jsem si od něj pustil, a napsal jsem k tomu: Zdravím, Dane, o jakém kompaktu si mluvil, čím si to točil, obrazy luxusní, díky. Naprosto normální zpráva, je to v klidu, proto opět je to na začátku tohohle videa. Bude hůř. Ať už mám na Dannyho názor úplně jakýkoliv, respektuju, že mi odepsal hned druhý den, napsal: Čus kámo, Sony RX 100 Mark 4. Jenom zase, já jsem mohl fakt jenom poděkovat a jít prostě domů, a já jsem mu na to napsal: Díky, díky, kámo. Ani jsem nečekal, že odpovíš. Nemáš zaspamovaný ten Facebook? Jo, v pohodě, občas. Docela normální konverzace, i když jsem to tam udělal zase awkward, v pohodě. Třetí obětí byl nikdo jiný než Jarda Kovář. Tvůrce, který dřív stál za videem Jarda Kovář žere hovna, vymyslel Jarda Gump a pak ho vlastně neprovedl. Prostě Jarda. To byly docela wild časy tehdy, jo. Tak jemu jsem napsal: Ocenil bych akceptnutí žádosti. Díky. A Jarda odepsal: Žádosti už nepřijímám. Aha, škoda. Absolutně nevím, co na tom dřív bylo. Dřív mě prostě přišlo naprosto fenomenální a naprosto úžasný mít přátelích, veřejně vidět, že se kámošem s nějakým youtuberem. Byl to prostě můj sen, proto jsem ty lidi otravoval, proto jsem jim vypisoval. Jardu Kováře teďka rozhodně neřadím mezi aktivní tvůrce, ale je na něm jedna taková zajímavost. On stále jako aktivní je a je aktivní třeba na Facebooku a třeba když máte narozeniny, je Jarda Kovář aktivní. Můj dobrý kamarád Ondra Křížek, Ondro, tímhle tě moc zdravím, ani jeden jsme nečekali, že se v tomhle videu objevíš. Ondra měl narozeniny. Pochopitelně jsem Ondrovi popřál, poslal jsem mu hlasovku. Písničku ti posílat nebudu, koukal jsem, že už to stihlo Jarda Kovář na tvojí timeline. Měj se fajn. Já totiž občas mám ve zvyku, když má někdo z mých kamarádů narozeniny, tak pošlu hlasovku, ve který třeba zpívám. Luky má narozeniny. Jako milý gesto. My máme prání jediný. Ondra odepsal: Šéfe, díky moc, cením z toho letos to neslavím, blablabla. Jarda Kovář posílá klasicky každý rok a poslal mi tohle video. Protože když jsem si rozklikl Ondrovu timeline na Facebooku, tak nejenom, že byl Jarda Kovář úplně první člověk, který mu popřál, ale taky napsal: Přeji vše nejnej, k narozeninám posílám písničku pro radost. Ta písnička je tohle. Další obětí nebyl nikdo jiný než můj kamarád Oli. Oli, tímhle tě strašně moc zdravím. Víte co, my tvůrci, který máme nick, který se skládá jenom ze 3 písmen, začíná na O a končí na Y, prostě držíme spolu. U Oliho už chvilku trvalo projít tím chatem a jemu jsem napsal: Zdar Oli, to jsem já, Ogi. Napodobuju tvoje jméno a i přesto mám na channel 25 000 subs. Za trest tě chci mít v přátelích na Facebooku. Promiň, Oli, fakt, já se omlouvám. A pak ještě potom, co mi neodpověděl několik měsíců, jsem mu napsal ignorant. Promiň, Oldo. Long story short, jenom abyste pochopili, co se v chatu dělo potom. Potkali jsme se poprvé osobně na Geek Campu, jo? Tam prostě neměl možnost už ode mě utíct, strávili jsme prostě spolu týden, dokonce na stejném pokoji, takže
tam jsem ho prostě lapil konečně. Tak mi poslal like, což je docela adekvátní odpověď na ty hovna, co jsem tam psal předtím. Tak jsem mu poslal svoji fotku, pak mi poslal fotku Handyse, já jsem mu poslal fotku sebe. A když ten chat posun do současnosti, tak jsem se dozvěděl, že Oliho mamka slaví narozeniny ve stejný den jako já, takže... Message, kterou chci tímhle předat, nevzdávejte to, nepište takový hovna, jako jsem psal já. Čau, máme teďka 6 hodin ráno, já teďka stříhám tohle video a chci vám dát jenom dva rychlý tipy. Nebojte se nám tvůrcům napsat, OK, jsme lidi stejně jako vy a buď vám prostě na tu vaši zprávu odpovíme, anebo neodpovíme. A za druhý, neschazujte úroveň těch vašich zpráv. Prostě stůjte se za tím, za čímkoliv, na co se nás chcete zeptat, nebo za čímkoliv, co nám chcete napsat. Je to prostě OK, je to super. A já se strašně ospal, já vůbec nevím, proč tohle točím. Už to začíná docela bolet, ale ještě tomu není konec. Předposlední obětí je totiž rady. Já nevím, jestli ta první zpráva měla být jako private, jako private rady, jakože jsem si našel Radyho osobní Facebook a jsem mega hustej. A nebo jestli to je jako... Privět. To už se nedozvíme. Ty zprávy potom už jsou ale samozřejmě mnohem horší. Musíš mi přijmout žádost, protože jsem měl ještě asi před týdnem víc odběratelů než ty. Rest in peace. Každý chce mít v přátelích youtubera. Odepsal lol. S Radem jsme se možná viděli jednou na nějaký osobní akci, kdy jsme se jenom pozdravili, podali jsme si ruku, ale jinak mezi náma nikdy jako další komunikace neproběhla. Tudíž se stydím o to víc, protože jsem ty činy nikdy nenapravil, takže Rade, jestli se čirou náhodou díváš na tohle video, protože jsem tě pravděpodobně šoupil do názvu Dominátu. Pardon. A posledním tvůrcem dnešního videa je přátelé Lukefrey, tvůrce, ke kterému jsem vždycky zlížel a do dneška tak trochu vzlížím, protože si myslím, že jeho tvorba je super. Tak s Lukefrem ta písnička byla samozřejmě velmi podobná jako u ostatních případů. Bohužel i tenhle chat byl z roku 2017, což jestli dobře počítám, je 6 let zpátky, jelikož mám narozeniny 1. února. Většinou to bylo teda 2-3 měsíce po mých narozeninách. Takže víceméně za všechny materiály, které se v dnešním videu promítly, vděčím svýmu 14letýmu já. Lukášovi jsem teda napsal: "Zdar Lukefrey, je neuvěřitelný, jak ti ty čísla poslední dobou skáčou, obrovská gratulace. Mýval jsem víc odběratelů než ty, potom si mě fakt předehnal, já jsem momentálně 25 tisíc. Já nevím, proč jsem měl pořád tendenci srovnávat svoje odběratele s odběratelema někoho jinýho, jako kdyby to byl úplně, já nevím, podstata vesmíru. No proč píšu, dost by mě potěšilo, kdyby se mi přijala žádost, budu rád, děkuji. Vždycky jsem musel přijít a dát tam takový ten dočuk, takový to něco, kvůli čemu se teďka chci absolutně jako pobod... Klaním se. Z Lukášovy strany pochopitelně adekvátní odpověď, proč se klaníš pro boha, jen proto, aby si spozornil. A pak jsme se začali bavit nějakým způsobem o YouTube a spousta dalších chatů, který už teďka nejsou vůbec relevantní. Z dnešního videa je to teda všechno, pokud byste měli zájem o pokračování, je možný, že dohrabu v archivech ještě horší případy, nebo pokud byste chtěli přivyprávět i akci jménem CineTube, na který jsem jednou byl, kde jsem se taky potkal s řadou youtuberů a youtuberek, tak mi určitě dejte vědět dolů do komentářů, nezapomeňte hodit pod video like, přilažte mi odběr. Přece jenom jsem Jenda, veterán, YouTube expert a historik, jak už samozřejmě víte z nový série, kterou jsem teďka pár dní zpátky rozjel tady na YouTube kanále, která se jmenuje YouTube v plenkách. Určitě doporučuju se podívat, pokud jste neviděli, a ode mě to teda skutečně všechno. Já už se tady nebudu dál zdržovat, běžím a jdu si z ostudy uplést kabát. Tak se mějte krásně, čau.